Pichlík. Byl to jiný jeho kolega. Všechno se doopravdy stalo. Ale teď prosím Jardu Pichlíka na pódium s jeho knihou a taky nakladatele Luboše Houtka. Ano, to byl doktor Chlívák, podání Jiřího dědečka. Všichni je podezřívají, že to Láďa Myšík zpívá o mně, a přitom to je z doby, kdy jsme se s Láďou neznali. No. A to jsem nechtěl povídat. Prosím vás, mám toho hodně co říct, ale musím to zkrátit, abych vás nezdržoval od kulturnějších zážitků, jako je hlavně pivo nebo tenhle mladý dědeček. Takže za prvé, když se podívám do publika, tady je spousta mých známých, takže všichni asi taky znají mě. Na druhou stranu, kdo si koupí moji knížku? Kdo asi? No asi jenom moje známí, aby neurazili, že jo? A nebo pár těch optimistů pomílených, kteří si myslí, že ode mě ještě budou někdy něco potřebovat ze zbytku mých ubývajících sil. V obou těch případech se samozřejmě vyplatí projevit znalost mistrova díla a v pravou chvíli se vlichotit dobře zvoleným citátem. No tak to chápu, no. Ale no, je to všechno samozřejmě jinak. Já vím, nečekám pochvalu, jo. Já vím, že budu obviněn cynismu, rasismu, vulgarity, obscenity, možná pornografie, skoro všechno je to pravda. Se vším se počítá, všechno je v ceně. Jo. Řada lidí si pomyslí, že jsem to musel napsat nejmíň po 5-6 pivech, hluboce se mýlej, bylo jich vždycky nejmíň 8, po 10. už jsem spal, to už byla jenom rovná čára propiskou. Ale musím vysvětlit několik malých drobností. Když to otevřete, tak ty, co mě znají, tak se hned na začátku zarazej. Já to tady nemám, no je to asi... Jo, nezalepenou, prosím, nezalepenou. Jo, díky. Pojďte se, cituju, jo, protože si hovno pamatuju. Tak cituju. Věnováno Jiřímu dědečkovi za to, že to všecko nakop, ku podivu ne do zadku. Co? Divný, že jo? Kdo mě zná. Slyšeli jste ode mě takhle sprostý slovo do zadku někdy? No, to, každý si musí pomyslet, že to mi tam někdo napsal, nebo mě minimálně nutil, diktoval pod namířenou zbraní. Je to daleko jednodušší. Já jsem si totiž představil, že se to omylem dostane taky do ruky třeba nějaký duši orosený, když takových teda mezi mým známýma moc není. Jo. Sorry, kluci, no. To jsou spolužáci z Gimplu, víte, tady přijeli až z Pahy, s ošetřovatelkama dobrovolně, no. A mohli jste vzít víc lidí ze třídy. Já jsem vám zapomněl říct, že tady jsou bezprahový vstupy, jo. A to jsem se zakecal. Já mám strašnou zabíhavost po dědovi, vám řeknu. Ale stejně jako on, na neštěstí pro posluchače se vždycky zase vrátím k původnímu tématu. Takže duše orosená. Tady by to otevřela taky rovnou omejou, jo. Tak proto do zadku, no. Prostě jsem nechtěl mít tu prdel hned na první straně, jo. Oni docela stačí ty další a jiný. Ještě si užijete, nebojte se, no. Takže proto, to jsem chtěl vysvětlit. Pak ještě musím zodpovědět 3 dotazy, které se mi vršej, tak abych zamezil dalším dotazům. Za prvé, rozdělení knihy na část RZS a část ich není, že bych tu první část od někoho slyšel a tu druhou sám prožil. To je čistě formální označení formy psaní. Jo? Prostě jsem měl povídky v třetí osobě a v jejich formě a kdybych to přepisoval do stejné formy, tak by to vyšlo zase až o rok díl, tak prostě jsem to takhle rozdělil. Ve skutečnosti je to tak provázaný, tak propletený, že abych řekl pravdu, tak dneska už si nepamatuju, co jsem prožil sám, co mi kdo říkal a co jsem si vymyslel. Jo? Ale ujišťuji vás, že vymyšlení je tam minimum teda. No, tak já nevím, co jsem řekl o té pornografii, tak to je asi nejlepší, co jsem mohl tady jako reklamu říct, aspoň v Teplicích, že jo? No. A teď už akorát ještě tady byl dotaz, jak je to s tou identifikací těch postav. Tak to se říká tadyhle, že teda všechny ty postavy a příhody jsou natolik reální a ty lidi ještě žijou, že nemá cenu jako někomu namlouvat, že jde o podobnost čistě náhodnou, ale sem se měla ještě dostat věta,
to jsem bohužel asi dodal pozdě, takže už to bylo v tisku, tak to je moje chyba. Tady na konci ještě měla být věta, všechna jména jsou změněná, takže se někteří nebojte. Kromě Jeroma, který ho změnit nelze, takže jsem se ani o to nepokoušel. No. Potom se ptali lidi, kde se to sežene, tak www.galen.cz samozřejmě. V Krupské ulici Ochotná paní, jak mi sdělil kolega Paneš, objednala knížky, už tam jsou. Když se budete v hojných zástupech chodit ptát, tak objedná další, když se to vyprodá. Když se vyprodá úplně všechno, Galen vytiskne další, že? Ano, výborně. Tak. A ještě bych řekl děkovačku, jestli už nemluvím moc dlouho. Můžu ještě děkovačku? Chviličku. No, dobře, tak. Ukázku přečti ukázku. Ne, to bychom tady byli do rána. Kousek. To bych zase odbočoval a vysvětloval. Já bych řekl děkovačku. Podívejte se, to je důležitý, protože za prvé, ty lidi, kterým se děkuje, tady většinou jsou dneska. A za druhý, kdyby si to nějaký podivín přeci jenom nekoupil, jo, tak aby se to slyšelo. Tak za prvé, je to 6 lidem poděkování. Čtu to, abych na žádným nezapomněl. Poděkování Big Changovi, nesmyslně skromnému, neboť nechce být jmenován skutečným jménem, za inspiraci ve 4 případech a konkrétní spolupráci tu i onde. Ten člověk skutečně existuje, sedí mezi námi a je to takový, on prostě nechce být slavnej. Jo. Je tady, můžete se po sobě podezřívavě dívat, stejně na to nepřijdete, on vypadá jako takhle slušný člověk na pohled. Jo. To nezjistíte, kde to je. My jsme to psali spolu před lety a takhle jsme seděli v hospodě, vždycky já půl stránky, pivo, on půl stránky, zase já pivo, pak dopiš další půlku a takhle to vznikalo. No. Tak hodně. Takže a já ho chápu, já to respektuju. On si tady sedí v anonymitě, jo, čeká, co bude. Čeká, že pár lidí se to tu koupí, rychle prolistují prvních pár stránek a pak mě poženou kamením. A on si bude sedět klidně jako slušný člověk dále. Tak já ho respektuju. Dobře. Poděkování Edovi Šimunskému. Bez kroužku na U. Na tom vždycky bazíroval. Za inspiraci rovněž ve 4 případech. To je bohužel in memoriam. Eda mi vždycky přines na linkovaném papíře napsaný rukou svoje příhody ze Sklo Unionu. Já jsem je předělal, změnil jsem jména, přesadil jsem to třeba do špitálu, přidal jsem nějaký ještě příhody, vynechal jsem jeho 40 hrubek a pak jsem mu to přines napsaný, mu se to moc líbilo, i koláže všechny viděl, tak jsem rád, že to stihnul, protože Eda to bohužel 22. února loňského roku zabalil, takže toto poděkování je in memoriam. Knížku asi donesu jeho vdově, i když nevím, jestli dobře udělám. Ještě nevím, abych mu to in memoriam nepolepil, protože to, co tam je, no. Dobře, no. 3. poděkování už je ovšem optimističtější. Pavlu Kremlovi za dloubnutí do žeber a postrčení pracky s fixkou. Ano, je to náš známý a oblíbený pádlo. Nevidím ho, ale tuším ho tady, určitě tu je. Jemu na rozdíl od Big Changa sláva nevadí, takže bych na něj ukázal, kdybych ho tady viděl. Takže Pavlovi Kremlovi, který mi technicky radil s kolážemi a nejen s těmadle, byste mohli třeba zatleskat. Čtvrtý poděkování je Halině Pavlovské za to, že mě v mých 50 letech teprve konečně naučila pořádně lhát. To je tak, že před 14 lety jsme s Halinou párkrát seděli opravdu v různých krčmách, včetně některých teplických, většinou do rána. A já jsem během těch bourbonů střebával ty její svinský metodický postupy, literární i jiný. A jak vidíte, i hned se mi přetavoval do komerčního úspěchu. Tý netleskejte, ta toho má dost. 5. poděkování je Alence za to. Prostě dosaďte, co chcete. Třeba za to, že byla nucena pár měsíců sledovat moje záda u počítače,
Nebo za to, že dělá geniální vepřový na paprice. To se nesmějte. Víte, jak takový vepřový na paprice pozvedne autorskou invenci? Si to zkuste někdy. No to by se museli přijít k nám, tak to ne. To by bylo moc trávník. No a 6. poděkování je poslední. Mea culpa, bohužel, tak jak jsem řekl v Akropoli, tak musím říct i tady, to jsem zanedbal hrubě. Největší poděkování by mělo patřit panu doktorovi Lubošovi Houtkovi, takto řediteli vydavatelství Galen, za to, že ty kraviny vydal. Je to odvážný člověk. Snaží se být nenápadnej, ale může na všechno. Tak jako dědeček může na všechno. No. Tak to je snad všechno, no, tak kupujte, no. Ať se kapitalismus hejbe, no. Jo, ještě jsem chtěl říct. Na to, že teda po těch pivech jsem to psala takhle. Přesto se domnívám skromně, že jsem v popisu určitý části společnosti před takzvaným listopadem 89 jsem, myslím, o krok dál před takovýma těma, co nás s nima prudili celou základku a pak ještě kus Gimplu, myslím, takový ty Mašky, Majerový, Pujmanový a tyhle socialistický realismus. Prdlajs! Já jsem socialistický naturalismus. Takhle to bylo. Ať mi to někdo vyvrátí. I hůř někdy. No ne? Tak děkuju za nevšední pozornost. Teďka teda bychom asi měli říct, ať se té knize daří i ve vašich rukou a musím říct, Jarda děkuje, ale není zač děkovat, to je, rozumíte, po Ladislavu Vančurovi další píšící lékař, jo? A to není žádná legrace. Tak já to teda čtím a už to se... Mám jenom poslední přání, aby se o té knížce moc brzo nedověděl můj šéf. Přátelé, teď uděláme pauzičku po tom křtu a za nějakou 4 hodinku, až znovu natankujete, se tu sejdeme a já budu hrát. Kdybyste chtěli Luboš Houdek jako nakladatel už je tady, já tady taky mám nějaké svoje věci, ovšem pro vaše děti, mám tady pohádky dneska, desku brelových šansonů. Takže stavte se, rádi vás kasírujeme. Díky, pauza.